Dámy a pánové, já vás vítám u videa z herní série Phasmophobia. Jdeme se bát, skrtíme duchy nebo duchové skrtí nás. To uvidíte ve videjku. Každopádně doufám, že počulujete a že si to užijete. Enjoy! Není tak dlouho, jako v remakeu. Oproti tým starším. Nevím, to té dvojky uvidím. No, já si vezmu foťák. Baterku a kameru. A tady půjdu radši s tou kamerou, ať když tak najdu ten orb. Jo, to je znamená chalopka. Jo. A tady hned něco letělo. Někde. Jenom jsme přišli. Tak to vezmu tady tou kuchyni, není tady orbož někde. Mně se podařilo, když jsem vlezla do Tanglewoodu, hnedka do toho modrýho pokoja, tak tam na mě hnedka duch dejchnul. A? To chceš? Jdeš baráku pod mě. Nikde nic a teď jenom do ouška. Geniální. Jako se mi to tady klesne strašně rychle dolů. Už byla nahoře ve skladišti. Okej, tady něco dole furt líce. Zas. Já si myslím, že je ve vstupní hale. Furt tam líco skleničky. 0 stupňů. Minus, pod malým mezou. Dobrý, ale nejsou zaplé pojistky. No, vím, že jo. Eberko, kolik? Trojka. Furt tady do něčeho kope. Kopnu do ty sklinky. Jo. Ale orb tu není. Takže jo, dá docky. Kost je teda ve skladišti, jo? Jo, vzala jsem ji, vyfotila. Okej. Ale nemáme zaplé pojistky, takže nevím, jak s tím freezingem. Jsme jako prolika -2.7. Jako freezing vidíš, a i když nemáš zaplé pojistky. Už jo? Zas? Jo. Jo, to bylo vždycky. Aaaa. Freezing nemusíš mít zapnutý. Vader to speeduje. Jo. Ale pozor, na to, že jak jsem tam chodil dlouho pod mě, tak mi to nevyžralo sanitu. Zajímavý. Já byl sou, když tak sebou. Okej, já mám když tak čelovku. Knižku jsme tam dávali už? Nevím. Jo, já jsem tam. Okej. Dobrý, pojistky asi jste se nedívali, jestli jsou vzadu nebo... Díval. Nahoře nebyli. Nahoře nebyli, takže někde dole. Jo, nevidím ani dole. Straší nás víc furt, no. Než duch. Co je? Doleva, teď. Ale on se někde rád houpe. A doprava. A po levé straně to uvidí. Počkej, zaplý. A jen tak z prdele to dám sem. Že jako to je o houpy houpy. Co je mám s tím mikrofonem? To nevím, co s tím je. Dneska je to nějaký vadný. Dýchám, jo. Přeložím to, zkusíme startovat počítač na rychlo. To pomůže. Počkej, je tady, jsem se sekl něco.
Já to zkusím gebnout sem. Uvíme teďka, zkusil jsem to teďka dát na... Je to hodně aktivní a frýzuje. Já fotím soul, ty stopy tam. Nebo fotil jsi fot už? Nebo ne? Ne. Ze sady. Vůbec jsem je neviděl. Upřímně jsem se ještě nedíval ani co máme dělat za úkoly. Našel jsi, jo, ty stopy. Jo, vidíš. Já jsem tady tam smajdal, že jsme tam měli za okolo. Stačíš? Ne. Co tam všetek nechám tady? Volky, tolky. Snižte proměnilo sanity na 25? Jo, tak to nic, to je v pohodě. To je až nakonec. Teď máme vlastně jenom tu teplotu, že? Jo, interakce, teplota, no. Já tam jdu s mluvením. OK. Uvidíme, no. A tam ještě tam pojebuje senzor. Jak je ty hrci skřínka? Je tu někde? To je tady, to už učitěl, já jsem ju. OK. Are you here? Are you close? Can you speak? Can we speak? Are you here? Are you close? Can you talk? Can you speak? Are you here? Are you close? Can you speak? Píše a mluví. Double kill. Sunny Spirit Box. Moroj. Ahoj. Jsem prokletý? Jo, když mluvíš do spiritboxu, je to moroj, tak tě prokleje. Hezky. Aha, pěkné. Aby se to zbavil. Jo. Když vlezneš ven, tak se ti to přeruší, ale vlezeš zpátky do baráku, máš to zpátky. Čím slabší jsou jejich oběti, tím silnější je moje, jasné. Jasné, no vidím, no, 45. Ale my potřebujeme příčetnost pod 25, ne? Tak nebudu brát prášky. Pojďte snižovat. Teda no. Ke dveřím. Chceš ho vyfotit, jo? A jako, ano, když budeme u toho skřínky, tak nám to sežere sanitu všem snad. Jenže ona by musela hrát. Ale tady je foťák, kdyby ho někdo chtěl vyfotit. Ale jinak, to foťák jaký jen. Já jsem se dá schovat, no. Jo? OK. Asi zapněte tu skřínku. No jo, jenže ten duch je tam, kde je ta skřínka, takže... Vy byste ji museli zapnout, ale já ho klidně vyfotím. Tak. Ale skřínku položte někdo jiný. A tu skřínku zapněte asi na vrchu, ať tam leze. Já nevím jak. No, vezmeš skřínku do ruky, vyjdeš na vrch a dáš upravím, klikneš. Já jdu pustit za tím, za křeslem nahoře. Jo. Tak můžu? Jo. Jo. Zpívá, musíš s něho jít níž asi. Zdravím. Doufám, že to vzalo vyfocení. Já taky nevím, protože on šel... Jo, mám ducha za dva. On na mě šel útokem, tak jsem ho chtěl vyfotit a smagnout. Končil? No, a i úkoly máme hotový. A je úkol. Co byl úkol, ani nevím. No, ta sanita. Aha.
On zpíval pod schodama, no. Je právě, že když... straší, dívej, červená lucerna. Tak můžeme jít. No jo. Dělal se nejvíc, 42%. Dulach. A vysálek malinu. Jasné. Saknul nás, tak jdem. Jo. Vidím tě. Ano. Je to takhle lepší? Jo, je. Dělal jsem to automaticky jenom. Jo. Citlivost. Byl tam raj. Naprosto nečekaně. Duch si s náma zaspíval. Každopádně, dámy a pánové, tady to aktuálně zapíchnu. Doufám, že se vám videjko s Fazmi líbilo a naviděnou u dalšího videa.